pán, nástup. Kurva, počkej, ty tam mi přišli do krku. Počkej, poté je větší, pode menší. Nemáte tam nějakou lepší, rychlejší hudbu, já jenom na buď. Ale 3 a 2, prosím tě. Tak jo. Já si myslím, že jeho žena musí být pyšná. Já jsem Aleš, musíš mě trochu chytnout, prosím tě. Chytnout, Takže, Aleš, já mu říkám prasečí mor, protože on když chodí do lesa, tak nese minimálně 2 prasata a samca. Jede! Supý kamer! Tak ještě jeden. Ještě jeden a končíme. Ještě jeden. Tak pánové, nespíte se. Já mám Procházka. Levou. Mám odpočatou. Jo. A jeden. Zatleskáme. Tak kde je další? No tak pojď. Jdeme, pojď. Hele, děláme to takhle, jo? Jedem, aj, nemůže! Nemáme pana kritika. Maro, pojď, ty jsi taková Já vás tak zdravím, za hodně byl únor kamaráda. A co kdyby to zkusil bylo se mnou, co děláte? Jo, jedeme. Předávám mikrofon tady. Pozor. Tam dává. Pojď. Ale je asi po těch je myslíš. Ale je dobře, tak pojď. Netrapnej. No, vole. O to vole chce vyhrát. To vykládal poklada tady, vole. Pojď! Ještě pojď! Už máš chvilku! Já mám na to Ještě asi tak, vole, není. O kokot. Dobrý je tam. Není, kurva. Není, že se nedotkne. Není, kurva. Ne, už je kurva. Takže, že 5 litrů je prdě. Ale on to musel vyhrát. Teď je to tady.
Postavili dnešního večera.